A to bylo jako podobná jako veden diagram. No, ale to je unka. Čiže si to podělo víc, těch výtavnou otázky. Jo, tak to tam to domečku, ten je tam zachovaný, když tak to je. Kolik má, hladuši taky, tam se vtává. Co pak? Natoč mi. Běží to, běží to. Běží to, běží to. Běží to, běží to. Turmuješ. Proti Imperiálu. Okay. To je náš Roman, toho máme rádi. To je náš kamarád. A Jirka, můj kamarád a Romanův kamarád. Jsme takový, takový tři muži u Imperiálu. Ano. Tak. Tak mu to hned poskydáme. Proč jí máš to? Co? Proč jí červený máš, no. Tady. Já mám...